Zhodnoť svých $100 o 10%. Zaregistruj se přes odkaz, který nalezneš níže pod videem. Vlož $100 a 10% dostaneš od Coinbase jako zhodnocení hned ze startu na obchodování. Skopírujte odkaz a vložte jej do prohlížeče. Klikneme na tlačítko Sign Up – Registrace. Vypíšeme krátký formulář. Potvrdíme, že nejsme robot. Ověřit. Odklikneme políčko Create Account – Vytvořit účet. Next – Další. Potvrdíme. Chcete zasílat na e-mail novinky? Ano, ne. Nyní verifikujeme e-mailovou adresu. Vypíšeme přihlašovací údaje. Klikneme na Sign In – Přihlásit se. Vybereme váš původ plus napíšeme vaše telefonní číslo. Klikneme na Zaslat kód. Opíšeme z SMS verifikační kód. Potvrdit. Ověření totožnosti. Vyplníme tento krátký formulář. K čemu budete využívat Coinbase? Zdroj vašich finančních prostředků. Současná pracovní pozice. Zaměstnavatel. Klikneme na tlačítko Pokračovat. Vybereme doklad pro ověření osobních údajů. Vybereme způsob nahrání fotografií. Zde nahrajeme přední, front, a zadní, back, stranu dokladu. Klikneme na Upload, nahrát. Nyní společnost ověřuje vaši totožnost. Po ověření vám přijde e-mail s potvrzenou verifikací. Nyní si nahrajeme na náš účet peníze. Klikneme na Accounts – Účty. Add Funds – Přidat peníze. Vyplníme jméno vaší banky. Jméno a příjmení. Sumu dané měny. Skopírujeme Reference Number, nejlépe do poznámek. Odškrtneme políčko Continue – Pokračovat. Nyní se vydáme do vaší banky, v mém případě FIO banka. V internetovém bankovnictví vybereme europlatbu. Dle informací z Coinbase vyplníme údaje pro zaslání platby. Když už vše máme, klikneme na tlačítko Odeslat. Nyní je potřeba platbu autorizovat. Na telefonní číslo vám přijde autorizační kód. Ten po obsání potvrdíme tlačítkem Odeslat. Nyní už stačí jen vyčkat 1 až 2 pracovní dny, než se vám platba připíše na váš účet.